následující reportáži si ještě připomeneme akci uspořádanou na paměť Antonína Švehly, při které proběhlo položení věnců k jeho pomníku před dragounskými kasárnami v Klatovech. Celé akce se zúčastnilo mnoho přihlížejících společně se zástupci města. V rámci akce místostarosta Klatov Jiří Štancl odekoroval spolkový prapor selských jízd Jana Žižky z Trocnova pamětní stuhou. Dovolte, abych vás jménem města Klatovy přivítal na dnešní slavnosti, která je připomínkou 80 let od úmrtí Antonína Švehly, a to si připomínáme právě v těchto dnech. A kromě toho letošní rok je významný i tím, že v něm uplynulo 140 let od Švehlova narození. Takže nepřeženeme, když řekneme, jak jsem to někde četl, že letošní rok je rokem Antonína Švehly. Můžeme shrnout, že prvních 10 let života republiky si nelze představit bez Antonína Švehly. A zdá se, že jeho významu si byl vědom i prezident Masaryk, protože prý před svojí druhou prezidentskou volbou říkal, prezidentem příštím může být buď Švehla, anebo Beneš. Švehla to odmítl a zřejmě asi také v předtuše nebo při vědomí své nemoci, která ho posléze předčasně sklátila. Po zaznění hymny se odebrala čestná jednotka, složená jak z historického útvaru, tak ze současné posádky, zpět do kasáren.